Ty budu hrát, jako můžeme počkat prostě na nich, možno. Jako můžeme zkusit trošku zapotit, můžeme zkusit zapotit a třeba každý čekat někde a potom se grupnout. Já bych šel dva čekat Bčko, protože plně pušnou B main. No tak pojďme dva čekat Bčko, jeden čekejte na karpety před A mainem. Na push Ačka, no. Já jdem karpety. A já někde dva čekejte před midem třeba, můžeme se zapotit. Nevychází, ne? Asi šest, vole. Vychází. Třeba. Kde jdem teda na mid? Kon pikuje. Pikuje do vody. Omylem jsem vystřelil. Něco vyjdou. Jde v mid. Aha. Lejt. Pozdrav, nechal bych, Kon. Nechal bych Stevarda před Ačkem a šel bych lejt 4 do midu. Co vy na to? Tak jo, já to pomoct tahu. Jo. Tož. Snad si nevím o info z Bčka, no. Můžeme mít kontakt toho mida do kamery. To pojďme. Bacha na duality na close. Tohle něco i budou, no. Tapeme už tady. Pojď. Pome. Do kamery. Jde duality. Nice. Tady tu ještě jeden jede. Záda už dva. Pozor, záda kamera. Už dvou. Pukám kameru. Víc. Kameru běží. Kameru dva ještě. Dead nice. Tyve jedna. Pikujeme? Kamera. Nepikujeme. Nepikuj. Na zeleného kontra. Pikněte na zeleného. Yes. Zašiel, ještě nerašuje. Budou mít devky, jo, pozor. Není tam. Na CT, no, nebo... Výborně, Stavarde, výborně. Zuko, kurva. Krásná práce. Hezky Stavar, hezky Lojza, velmi kilej. Nice, výborný, vole. Nice, Marvin! Let's fucking go! On tam byl? Co tam dělal? Já si koupil meka. Nevím, či Ečko hraje na Ačku, ale to bylo to jasný, jako na Ačku. Oh, no, bude asi. Chceš to flashnout Fabe, to Ačko, že bys to zaletěl? Chodil, no. Víš co, smokněte mi kon a smokněte okno, já se dostanu ke konu a půjdeme před bezlitem, kon. Smoklu okno. Bacha tam na push, jo, nějakej. Tak kam, je tam lit, to je kon. Jo, bacha. Flashuje mid push. Mid flash. Už ho bášem, kon jeden, dostám full hedge. Pohožem to Anči. Net na levo. Hele, že to koukáš se nebo, no. Jde net kon. Dojď mi ten bep, už jsem mu zabarikán odpěč. Na midu stahoval. Udělal bych to stejné, chlapi. Co? Chceš jít přes mid? Máte radši před konem, tak běžte do B vy dva. No a ty čekej, Marve. Jestli umíte nějaký smoke, tak tam něco hoďte. No, dobré, hodím. Co jsi hodil? Lavu jsem hodil. A ten bolo ještě doleva, když tak. Tak vlevo není, vlevo není. No, jen on dead, nice. Možná zasadit ninja. Bacha na ninju. Ninja. Ninja, já mám bot, jo. On dead. A jedno HP. No, rádi. Ano, okej. Udal cinkačku. Můžeme mít full eco klidně, další kolo nakoupíme kalachy. No já mám je na 4 a kupuju, no. To mám vyběhnout Ačka. No tak půjdeme koupit. Ne, vy strach tady tě, já můžu koupit ten meka příští kolo. To se dodnul tebe, co máte dva. Tak asi okoči. Jo, tak já to flashnu. Můžete to letět do... Ako můžeme možná let na něho tam, len skočit ho prostě. Tam bude hrát na kozo, raneme. A počkej, pomalu to, jo. Yes. No tak běžte. Letí flash? No, flashu no. Ještě jednou. Kamera jeden, hází něco. Heaven. Kamera hell, heaven. Kamera. No, asi budeme mít sedeště možná jedno. Nějaký half-boy.
V tom konu hraje Ečko, jo, když tak. Mhm. Takže bych to klidně abuzoval. Jdem před B. Jdem zkusit ten kon vyběhnout. Já jsem opravdu krásko na midu. Já hážu ten lurkovačku na to Bčko. Běžte tři před B, no. Vemte bombu, jo, potom žlutý. Zlý scout. Jajajaj. No já, ten to nevím, kolik má. Jeden zase tam. Šeren kon, no. Konuje. Red kon, ještě nejde. Ještě pro bombu, já jdu pro bombu. Side. Já mám glotka, na to jsou. Templa side. Templa side 2. A mít fast A, zkuste plant. Jo, já jdu s tebou. Tak on tam bude questom pravděpodobně, ale... No, nemáš teka nebo něco? Nej nabitej. Kus no. Držím heaven. Kamera, ještě jeden. Ještě jeden. To damage dobrý na holbaj. Zůr zbyla všade. Začal. On asi dělat si myslí, že pojďme. Tady to bylo bude. Jestli běhá, tak bych někde udělal prezenci, ale potom to šlo zase přes ten mid. Jo. Smokuj ten kon, já smoknu okno a... Já žiju insta. Pěčko? No. Kon, smokuješ? Okro jsem hodil, okro. Okay. Smoku kon? Já jsem smokl. Dobrý. Je tam ale late. A zjíčko na starý, jo. Smok tam není v koně, je to hečko. Smokuj kon? Je tam. To je moje smoky. Reku. Jdem B, ještě B. Ještě vypo. Jeden pri dverách na midě. No, ještě Bčko, ne? Jednou jsem zabil. Konu jeden. Ještě jeden píkoval. Musím něco udělat na. Já si myslím, že půjdem do Tommy, jdu hoši. Mokl mi já main. No a jsem tu s bombou v píči. Musím za váma. A takže mám jenom presence na tom mainu. Oni jsme tam všichni už. Nice. Máte tam čas, máte minutu. Ale viděl nás, že jsme išli na Ačko. Heaven vypo, na Ačku. Měli bychom jít dobe rychle, pomer rychle dobe. Zelený ty běž přes main. Vyšli si na main, jsou tam dva asi. Pušel B. Tam bude sám. Já jdu zabít z druhé strany. Je z mainu. Minus. Dva, tu jsou. Ještě jeden. Vypolast. Ale proč píkuju? Tu moje pořád. To ti do Ačka, Marbe. Užitě, hej? Že toho jsem někdo. Už bude u tebe. Je u mě. Musíš rychle stavat. Musíš běžet. Ach jo. Open plant. Do pravýho rohu. Tam, ano. Nice! Ty vole, pěkně. Mám, chceš vypo někdo? Jo, ho vemu. Tam oni všechno trhají, tam ho vedou. Oni se berou info dobře jako kotno. Jede, musí ostat furt někde asi, no. Na pítko. Vždycky nechám lurka někde. Já můžu zapálit mid, jestli chcete progresovat ten mid, okay, já si myslím, že jsme měli hrát do toho midu. Všechno si berou vedou, buď Bčko, mid, všechno, budou si brát info, no. A na základě to budou rukovat. Zapálili mid. Mám hit s vypem. Já ti můžu dát vypo volte, jestli chceš. Mokrý mid. Potřebuji vypadá. Jestli můžete jít na místo? Já zapálím mid potom, Dory. Jdeme na midu. Nice. Zapalu Dory na midu. Máš pacha na push Bčka. No ti flash to main, tak chceš Mars. Tak to flashni, no. Jeden je na sajče, nemají kon. Pojďme spolu, kluci, zbytečně nechcípeme, jo. Máš jizbe, prosím, já jsem v koně.
Ono bude mít pushnuté to Bčko, podle mě. Bude, no. Tak já nejdu toho. Tak něče, ne, či? Tak ho pojďme všichni, no. Jo, pojďme přes všechno. Pojď běž taky, Marve, a jdu přes med. Jo, zapalím ninju a smoknem... Ty běž za ním, druhý fialový. Smoknem tempo. Mid, pushl, mid pushl, vyjo info. Koukal se do vody. Podle mě... Pát jeden, smokujeme, na vsaďte, he, na defaultu. Já smoknu, work smok. Pojďme flash outside. Palím tempo. Flash inside. To je záda asi, 100 mil. Vypluje to, vypluje to. No, jsou tam dva na tom Bčku. Jsou tam. Jo, musíme čekat, no asi oni prostě budou pushovat. Furt budou pushovat. Do dvou plné. Půjdu se, no, tam měla info, jak pošle ten mid, teď light. No, šaga. Píkuje mid, vypo. Do okna. Po zpátky. On 10 HP. Ten kamera. Mid. Na midu. Kde? Dva na midu. Deep byl. Načku. Pomeň, 7-5. Vypo hraje hodně agro, jo? Píkuje každé kolo něco. Tam bude nějakýho vypaře? Asi net. Jo, ne. Já bych klidně koupil potom to vypo, no. Okam kam. Se můžu něco držet s tím. Okno, okno. Našel místa mid. Že tu bombu no, jsem zahodil jak debil. Zapává mid. Na mid jeden, he? Můžeš tam být napravo. Máš jak to malo to? Asi máme, že? Můžeme vzít boost možno. Pojď boost. Počkej, já tady mám gapu. Já mám, dobrý, tak boost mě. Já je vysel boost. Smoky Bčko? Není tady. Tady jsem. Třeba někdo se mnou to mě. Mám připravený. Můžeme s tebou tam. Smokl jsem tempo na B. Smokl jsem, ano. Na close mid ball, nice. Nice. Máme čas, máme čas, máme čas, 9-3. Prošovali, čas, to je Ačka, nevidím, no hej. Nikom možno. Až do pod nás. Temple vypo, temple vypo. Prošovali, můžeš přes karpeče, kámo. Oba srčovat. A budu zmrzat a smoknu mu to. Tak chcem jít do Bčka, nebo co? Běžte do B, běžte do B, tam není vypo. Buď pušvo, nebudu, běžím. Jeden B, jeden B je. Čekám na sebe z hlady. Může i pušlej B main. Jedno mi růla z B. B main, kvěr. Na CT. CT, CT, CT v tom rohu. Já zabijem kut. Ne, ne, ne. Double up mal? Ne, ne, nevím. Ne? Toplem kon. Já hodím, na volte. Kdyby si zabil kon, možná bys mohl jíst rychlejší Ačko. Potom a musíme to hrát přes toho Ečka, kámo. Mě nehoří na tom konu. Pozor na okno, jo? Má rád píkování. Držím ti Ačko, Lezo, hej? No, jako podržím to asi, ale bacha. Smoke deep. Smoke deep, na sali. Oni to pošli, nevidím. Já to rozbím ten smoke, Marve? Jo. Jeden kon. Jak méně, 50. Dva Ačko. Jeden kon s deedlom. Aby se šel zpět do Ačka. Dead B. Ještě jeden kon. Rozmokuju okno, zapálím pravou na midu a můžeme jít do B. Už je vodu, nice laser. Už to je ten kon, to je ten kon. Tak bacha, bacha na mid, jo, bacha na mid, půjme do B. Můžeme jít side. Můžeme jít ninja, CT. Můžeme jít ninja. Ninja, ninja, ninja. Já jsem dead. Pilar, pilar, pilar. A jedno. A jedno, kámo. Pokaď se zprava, volte. Kámo, ale kolik má? Čo? Kolik jsem ho zase dal, vole, ještě chce na večer. Anaki, máš životku. Srna je to, na to kolo. Tady ta mapa mu přesně vyhovuje, no. Prostě vzvětne mapu. Anaki. No, do dvou nakoupíme asi. Hodíš mi teka se, Varde? Yes. Můžem zkusit fast konce, zadat okom. Jo, hodím to ještě. Můžeme píkovat mid s vipem okna.
Můžeme tak flashnout ten kon jeden. Hodně, dva kon. Pikuje mi to ten kon. Pikuje stále ten kon. Širen. Pikuje. Dead? Nice. Dva do B. Dead mid, dead mid. Jedináčka. Piju, čiju, čtyři ve dva. Puše B, puše B, puše B. Ať se na midu. Puše, pušle dovnitř. Jeden kon. Ve dvou hrou. Kon? U konu no, na B. Dead. Vás byl mid. Vás byl na tom midu. Mám 30 no. Budu 15 no. Já jdu pro bombu. Jdem s sebou. Tu už je oma. Jde směrem na B. Napravo. Jdou tam. Viděl jsem. Vem, vem. Kde on střel? Kon. Já mohu fejkovat, no. Nestraj. On má moly a smoke ještě. Nestraj. Jaj, oni se nemají peníze, ale no. To je zase špikovat. Mít abo kon. Pikuješ kon? Jo, já to piknu, no. Ten mít podehoď. Pošel mít tam mít. V konu zas. Kámo, mít, no. Nice. Dead, kámo. Dead, B. Kámo, klid. Může mít piknout, pozor. Bakra, puš toho midu, jen to hraje ve smoku vždycky. Dobrý, co máme smoky na B? Full, execute. Já bych šel to Ačka už asi. Mí z Ačka? Je tam vipo na tom B, někde. Tak on smokujme, já bych tam šel tak či tak. On bude hrát solo, podle mě, na to B. No a máte smoke? Umíte smoky, chlapci? Dej mi smok, Steve. Můžeš hoď něco. Na. Můžeme jít hlavu, cross. Ten někdo má šmarve, smok. Hlavu, cross, můžeme hoď. Tak já smoknu temple. Běž už zelený, běž do vody. Já už jdu za tebou. Já mám rotaci. Kon jeden. Děkuji, jsou tam dva já. Dva já? Tam smok. No. Je jeden v kone, že tam je výpona bečku a jedna je výpona. Držím backside, kdyby píkoval. Jedna B. Nice. Bacha na to výpo. Dobrý, já plentím. Probijám. Jdete, hej? Vypo, asi. Radím ho možná. Bachra záda. Ne, pozerám si záda. Temple out a CT. Je tam CT. CT. Mabálo. Nice. Podám vypo. Kamo, pojďme, hraj tam jeden, kámo. Hodím. Já se vám to vypo. Hodím ještě jedno. Ok, let's go. Zpět pátý bod, důležitý, vole. Mas kurva, ještě jedno kolo, plné, to last. Je, oni ještě nepušovali Ačko, já jdu zoomovat Ačko push. Jdem brát mid, pozor B push, pozor B push. Dva kom zas. Dobre vypo. Hraju tři ze startu, to B. Nevidím Ačkový main. Píkoval. Kon jde zpátky, kon furt. Mají deagly. Já jdu za náma na mid. Dva pušuju vodu. Pojď Ačko, Hector. Pál by som rychle. Jako jeden byl Ačko i main, no. Pozor, byl na close. Na midu byl jeden, hořel. Pre vlevo na close, volte. To stáhli úplně. Můžeme hodit kameru a zapojit se. Můžeme hodit kameru a zapojit se. Jo. Bych to bral se hodně, ale... Okay, kameru. Flash jeden, druhej. Novým side. Jeden na close. All 5-7. Heaven. Dead heaven. Heaven ještě jeden. Close, dead. Jedna AP, dead. Nice.
Záda. Já mám záda. Hitoval si ho. Obávám ještě jeden. Obávám se, jo? Jo, taky. 3, 2, 1. Nice. Ty CTčka jsme včera tež otočili, pome. Hele, tam Zuri sám, kurva. V šoku jsou všetci. Jsou, dobře. Pome, protože ho vrpásně nevypadá kokat. Chlapci, když pozerali stream včera, tak budu se snažit nás napisovat pravděpodobně s Marom. Keď pozerali stream, já si myslím. Jo. Zvlastně, no. Musel jsem si kvůli skor, nech jsme tam traje. Dajte traje B, teda to. Jo. Já zahraju asi klousáčko s těma dualkama. Ještě ve třech na B. Pěkně vodu. Spustíme mid asi. Mid, hej? Heavy. Mid, kokot. Neskáču vodu, hej? Mid běží. Můžeš G2, možná. Pojdu tempo asi. G2 jdu asi, hej? Jdu asi G2, pojdu do A vám. Jdou mě. Na B jdou, nejdou A, kámo, kurva. Ticho. Vyběhli to. Ty já. Čtyři vyběhli, vyskočili. Mám kity. Jeden mid. Tak dobrý, mi dá za letu. Ježiš, kámo, co píše, debil, vole. Se jako no. Jo. Ale tam jsou šoku, tam bude rád jediný Zuri s chlapci. To máme jak nic. Já to jsem na jeho pítěl mid. Uvidíme, co udělá. Nic, mid nic. Bečko. Bečko. Nice, nice. Ještě. Pávám se, hej. My ti jdem na pomoc, no, uvidíme, co zvládne. Jde se v sajtu. Vipo, teda main jeden. Kalak. Pilar jeden. Kone. Oba, kona sajt. Nice! Let's go. Barve, kurva, Luizo, barve, super. Vy jste barve borci. Ale pojďme kámo, fakt tam hraje jeden, ale píčo, má životní jako kon, trefí vše, přísahám. Hezky, Marve, kde jsi byl? Na close? Na close jsem zahrál, no. Píče, ty jsi na close výborný. To se tam vyklikal. Je včera na overpass. To taky ty, jo, někdo plus. Já zahraju klasický mid s Voltem, jo. Luizo, nebo kdo hrál na Ačku. Jo. Hele, já ti budu držet ten main, jo? To zkusím tam jako zvykem, dát entry. Jdem tím pám, close. Pak na ten flash go roz. Ticho. Zapalil mi okna. Minus před Bčkem jeden. Držím mal oko, hej? Ještě jeden před B, hej? Nevím. Je tam. Hodím, že je tam, na 100%. Okem, kom. Smokli mě? Já jdu tu. Nice. Malu jen, nevidím. Můžu. Zadu, flashujeme, pozoru. Berem min. Kon jeden. Já koukám, kon. Mám bombu. Main last. Nemusíš. Nice, dík. Nice, chlapci. Kurva, go. Budu mi deko. Tady máš ka. Žaka? Máš jaka, ale ok. Chceš jako na mid? Nechce to kámo, máš lepší hru, hraj. Mám piknout kon? Jestli si věříš, budu mít pistolky, no. Tak flashit to z midu, no. Mají deagle, no, pozor na nějaký střely. A radši. Půjde hrajem. A push. Medu go, no. Jeden to tam byl, držel. Dostal hečko, asi na ty schodo. Na tom midu dostal hečko, ne. Půjde Marv, keď se možná zahraj, tu sete. Jo, no. Jdu. Když nemají YouTube. Aj, plus na midu. Jo. Koukám tak nějak outcon. Ok. Ale no. Ten úhel je, může být. Vyšel. Healer, hej. A za minu jednoho. Jedna. Minus. Máš smoke tím, man? Smoku. Na midu furt. Střílí jak do menti. Palím kon. Popul ten smoke. Nevidím na midu už. Ještě jen Bčko. Nabijím.
Minus. Pošlem kon. Koukám do konu. Kon. Ještě main poslední. Sedni Vipo. V sajtě. Skurva go. On má koka, no mě ujebal skoro. Dobrý, maj, pozor. Bude se snažit, mám zase na timing vystan maina. Pomoč už podle Ačko. No. Ty jsi výbanej, Lojzo, neboj se. Určitě. Myslíte, že fasta pojdu Marv možná. Tak asi nečím. Já jdu zase dát ten pík do toho asi mainu, nebo já nevím. Jak chceš. Máme full tu on, čuš. Mokré okno, fast. Rozbili mi smoke. Fuck, kon. Jen to držel. Byl tam jeden. Rozmokněme mi, dovolte. Nemám. Beru ti dveře. Nevidím na midu nic. Je tam B. Smokl si B? To je nějaký fejky. Ale tam pojedu. Kon dva, iš s motou. Bčko asi, hej? Jo, asi jo. Jsem píči. To už. Full B. Vyšel. Tempo. Ty vole, nejde plenku s tobou, vole. Dobrý, Lojzo hodí jednu, já hele, můžu hodit na P9-ku. To asi ten kon zahraje jako early, ale potom už bych tam nebyl. Sorry, no, but... Jste někdo na P9? Úplně pohoda. Dík. Já zahrám v koně, jsem nějak. No, jakože to zahraje, ale pak z toho konu pryč radši, protože... Máme jedny kity, jo, tak pozor. Nehaz. Oh, made hodili. Prošám B, co chceš? Prošám B. Sorry, je tam furt před tím Bčkem. Čeká tam solo. Ačkový main jeden. Musíme si něco vytáhnout. Musíme si pěšně něco vytáhnout. B main napravo už. Já hrám konakro. Zkoušám. Nám... Bude, že ho mi jde ve vodě asi. Nám jdu nic. Ve vodě, a šel k Bčku. Ačko. Nevidím. A saveuju. Asi se na Ačku. Já stanu. No, oni jsou na Ačku už. Je voda, dal, ne? Bčko, Bčko. Main. Ceta. Ještě ceta. Bčko, actually, možná. Temple asi. Už v konu, nevím kam co dělají. Jsou sprednutý úplně. Ale nice try, pěkně ale. Dobrý jde mi čeště. Pojďme chlapci, ten Anubis umíme kurva za ty ceta. A beru díka aspoň jenom. Dáme 11-8 comeback, let, 3 kola, kurva. Berem Zeus. Jo, souhlasím, ale... Konu. No, vem. Já bych stejně hral aktivně ten kon. Já nevím. Dobře, že nám vždycky je open a pak jsme v háje, no. A ne, prostě reagovat na to hru, no. Na midu jeden. Nevidím. Vytáhneme ten mid volte možná? Jeden. D, 2, 3, 4, Bčko. Tu jsem do Zeus. Mok má. Dead má Vipo, hej? Dead Vipo. Nice. Máte to dobrý. A zkusím zabít main dozad. Plan to je. Plenty. Ale to je main cyklka. No dáme molo, hej? Sight asi pořád najde. A to je molo. Pilar. Můžete se vnout action. Pilar. Pilar, vlevo, Stewart. Nevidím. Pilar a Ninja.
probíhám. Vilar. Vilar a B main. Čekám se, vám. Můžem hažit po takovému. O dobrý damage. Každý kolo dávají agro na B. Myslím si, že by se měl jít ve třeba Bčko. Někdo by měl zkusit takenout. Já můžu se zkusit entry a oni už mě čekají, protože já jsem chodil každý kolo. Pojďte zahrát ve třeba. Zkusíme zahrát. Tak zkus teda play na tom Ačko a my to zahrajeme safe na tom B. A Bčko, já zde musel být. Máš samou strně. Hoď. Beru to z CT, to píku. Zkusíme zahrát agro, prostě nevím. Já jsem molotovil, nebo nevím jak to hraju vůbec. Zapálili main? No, tak můžeš. Poprý si dobíjej mid, Goro. Já to rozbiju ten smog, jo? Jo. Ne, smog. Ještě jeden, hej? Asi. Nevidím. Out mid, dva. Poprý jdou mid, že tam jsem sám, to je. Já jsem, kone. Kameru půjdou, nevidím. Já to líbuju, to Bčko. Ještě. Nice. Ještě jeden, lejzo. A main. A main a kamera. Pošlem vodu. A main a kamera. Píšil mi Ačko. Minus na tom midu. Vás byl out main. Vás byl out main, no. Ale... Běž ho nepustit tam main, či ne? Myslím, že... Je... kamera. I dvě se, že? To jsem měl, to je škoda. Ty vole. Jo. Jsem viděl, že mě půjde, ty vole, ale takhle, kurva. Asi měl na tebe čekat, to je škoda. Jsme dělat blbost. Voda jeden. A mi doma jedno. Ale kurva. Co dát asi? Hrám kost, máš potom, máš být vpravo potom. Viděl mě, busli se, ano. B. Ještě jenom tam byl Volta. O 10. Jde mu na žebradačkám ještě. Ano, 10, kluci. 2B. Líbujou. Jeden je u mě. Líbujou to Bčko, půjdu ti Volta. No, vím, no, jeden je u mě. Nice. Napušujem mid. Pušně vodu. Já jsem dead, kluci, jeden je u mě a jeden ještě. Drž se jen, to je spawn, dobrý. To je spawn. Spawn. Schody. Voda, jdeš schody. Ne, voda. Takže schody. Ten má málo. Mám 10, no. Máte bombu. Můžeš se zadat. Že je zmin. Zad. Plasma malo. Nice try. No, jdi ten overpass dáme. Chce vyhrát nože. Ňu. Škoda.